Čus lidi, já vás vítám u dalšího videa a tímto videem bychom vás rádi pozvali na jednu super akci, na které nás můžete osobně potkat. Street Magic Praha 2016. Tato akce bude probíhat 22. srpna 2016. Na Facebooku už je založená událost Street Magic v Praze Dave a Petr a máme tu i speciálního hosta a tím je kouzelník až ze Slovenska. Magic Miracles. Hej, čaute, ja som Mišo z YouTube-ového channelu Magic Miracles a to je som na stránke Dave and Petr, nie je náhoda, pretože s chalanmi chystáme spoločnú akciu v Prahe. Bude tam Dave, bude tam Petr, budem tam ja, budú tam možno ešte ďalší kúzelníci a vy, diváci, ste srdečne pozvaní na túto akciu. Budeme tam spolu kúzliť, budeme tam mať nejaké prednášky, pri ktorých vám povieme, ako byť lepšími kúzelníkmi a potom vás ešte spoločne nejaké kúzlo naučíme a možno vyskúšame Street Magic. Vlastne viacej informácií vám povedia teraz chalani. Tak jo, to bylo Magic Miracles a my vám teď doplníme další důležité informace o této akci. Takže tato akce začne ve 2 hodiny a bude končit něco okolo 6. hodiny večerní. Dále vás přímo naživo naučíme několik nových kouzel, které na našem kanále tak nenajdete. A také bude určitě nějaká soutěž o karty, takže opravdu na co se těšit. Z vlastních zkušeností víme, že nejlepší místo na kouzlení v ulicích je samozřejmě centru Prahy, kde se s vámi chceme i sejít. Takže jsme zde hledali takové místo, aby tam nebylo až tolik lidí, aby jsme s vámi mohli nějakým způsobem komunikovat, něco podnikat a podobně. Takže místo konání jsme určili na místo, které se jmenuje Uhelný trh. Je to malinké náměstíčko, kde není až tolik lidí. Nejbližší stanice metra je Můstek a je to 2 až 3 minutky pěšky ze spodní části Václavského náměstí, takže je to opravdu v centru. Momentálně ještě nemáme vymyšlený záložní plán, pokud by nám nepřálo počasí. Pokud by vás něco napadlo kam jít, když by nebylo hezky nebo nějaký lepší místo, určitě nám to napište do komentářů. A pokud by některé změny nastaly, tak vám určitě natočíme o tom video, prostě upgrade z toho, co se vlastně změnilo. A veškeré vlastně novinky, co se budou dít, dáme i do událostí na Facebooku nebo na naše facebookové stránky. Určitě to bude mít na facebookových stránkách i Magic Miracles, takže se to určitě dozvíte, pokud nás budete sledovat na všech platformách. Nebo aspoň na jedné. A to mi připomíná, nezapomeňte se přidat do událostí na Facebooku, kterou naleznete v popisku videa, abyste měli tak nějak přehled, kdo tam bude, kolik vás bude a podle toho my se zařídíme, třeba přidáme víc cen do soutěže a podobně. Dále se můžete těšit na takovou menší autogramiádu, takže kdybyste od nás chtěli třeba podepsat balíček karet nebo se s náma třeba vyfotit, tak to nebude žádný problém. Prostě za náma přijďte a my se s váma vyfotíme. Pokud chcete, tak s váma klidně i natočíme nějaké video na váš kanál. A hlavně se chceme podívat na to, jak kouzlíte vy a co jsme vás za tu dobu, co natáčíme, už naučili. Takže neváhejte a vemte si sebou nějaký svůj balíček karet, popřípadě gumičky nebo jiné kouzelnické rekvizity. A budeme moc rádi, když za náma přijdete a ukážete nám nějaké kouzlo. Nemusí to být kouzlo, které jste se naučili od nás, klidně nějaké, které jste se naučili sami nebo od někoho jiného. Ale prostě chceme vidět, jak kouzlíte. Na závěr to teda ještě shrnu, takže 22. srpen, 14 hodin odpoledne. V Praze na náměstíčku Uhelný trh, sebou samozřejmě nějaký triky a uvidíme se tam. Doplňující informace naleznete v popisku videa, kde taky naleznete odkaz na událost na Facebooku, náš Facebook, anebo taky odkaz na kanál Magic Miracles, kterého určitě odebírejte, protože to je náš kolega a uvidíme se tam, zatím čau! To bude pro dnešek už opravdu všechno, já se s vámi loučím a naschle u dalšího videa. Pokud byste si chtěli udělat představu, jak takováhle akce bude vypadat, tak právě teď vám na obrazovkách běží ukázka ze Street Magicu Ostrava, na kterou můžete kliknout a můžete se podívat na video. A nebo právě teď se vám ukáže nad videem karta, na kterou můžete kliknout a dostanete se na Street Magic Ostrava. Tato akce byla taková neplánovaná a hodně improvizovaná, proto se na Prahu připravíme o 100% lépe a doufáme, že i vám se to bude líbit, jakož máme pro vás více a více novinek.